Dobrý večer, milí diváci. Představte si, že už je neděle. To nám to zase společně hezky uteklo, že? Tak nestrácejme čas a pojďme společně ten týden uzavřít tím nejatraktivnějším ze světa hvězd. Začínáme. Kdo je herečka a zpěvačka Hanka Křížková, asi víte úplně všichni. Ale znáte nějaké detaily z jejího osobního života? Ne? Já si to myslela. Ale nebojte se, my vás za ní vezmeme a všechno společně zjistíme. Už to budou skoro dva měsíce, co pro vás každý den vysíláme premiérové díly pořadu VIP svět. Za tu dobu jsme pro vás natočili téměř 100 reportáží. A my si dnes ukážeme, co jste ještě neviděli. Zajímavé otázky a samozřejmě ještě zajímavější odpovědi. Kdo dnes slaví 44. narozeniny? Přeci oblíbený herec a můj kolega Lukáš Langmajer. Pojďme se teď podívat na jeho život trochu zblízka. Lukáši, všechno nejlepší a více v reportáži. No a to by bylo pro dnešek asi tak vše. Ale nemusíte se strachovat, protože zítra v 19.50 je VIP svět zase zpět. A s ním i další reportáže a novinky ze světa českého i světového showbiznisu. Tak hezký večer.